Ano, ano, moc dobře už vím, že na internetu je hrozně videí ze hry Mafie 2, ale za prvý, jak jste si mohli všimnout, budu v minulém, nebo spíš předchozím videu, tak budu natáčet DLC Jimmyho Vendetta. Uvažoval jsem ještě o Joeově dobrodružství a zrada Jimmyho, ale prostě tam mi přijde už prostě gameplayu a takový, tak jsem se rozhodl pro Jimmyho Vendettu, takže my si dáme... Dáme si tak střední. A můžeme na to rovnou jít, teď tady bude taková cutscena. Jo, nebylo to vždycky takový. Bejval jsem fakt fajn chlap. Máš problém? Zavolej Jimmymu. Jseš v průseru? Volej Jimmyho. Ale co z toho nakonec má? 15 let mezi partou debilů, kteří klidně někomu zapaklík cigár vykouřejte. Řekněme, že jsem byl čistý. Čistil jsem průsery za frajery, kteří neměli ani tolik rozumu, aby si utřeli vlastní prte. Na poslední fušce mě ti kreténi prodali, jakmile se to začalo komplikovat. Měl jsem to čekat. Na druhou stranu jsem měl spoustu času promyslet si, jak jim tu laskavost oplatí. A dneska... Dneska bude fakt dobrý den. Takže už jsme viděli i takovou cutscénu s Plešounem tady, takže první mise. Tak snadné, až se tomu nechce věřit. Ve vězení vypukly nepokoje, přesně podle plánu. Teď nebo nikdy. Utíkejte co nejrychleji a budeš znovu svobodný. Zmáď hlídače a uteč z vězení. Start, jdeme na to. To tady mátí. Moment. Hla! Tak pojď. Tak. Já jsem fakt blbej. Tak. Pokračovat. Další. Máme. Ušit. Tak. Něj. Už se kurva nezvedej. Už zás. Au. Tak pojď, počkej. Tak. Další. Tady to bylo triple. Dorazíme ho. Další. A utíkáme. Pryč.
Už jsme ve hře, divím se vůbec, že mám nějaký zbraně, to si tady zmlátil asi nějakýho toho gangstra, víte co. Tak, máme tady hned další misi. Dostali jsme 50 doláčů za tohle. Nevím, jak za útěk z vězení někdy dostanu jako 50 dolarů, ale OK. Tady mám úplný hovno a každopádně já se to tady pro jistotu uložím. Tak, pustíme vodu a běžíme ven. To nejde, jo. To je pěkná židárna teda. Schovej tu bouchačku. Nebo co? Střílejte! Kreténi. Tak. Jdeme teda hned tady na misi. Ztracen objem převozu. Šéfem mafie je velký Sal Gravino. Starý přítel, který tě prodal a pak tě zkusil nechat ve vězení zabít. Ten je první na seznamu. Gang velkého Sala pašuje každý rok do USA stovky kradených aut a dobře na nich vydělává. Připomeň se Salovi a znič mu zásilku aut v docích. Dostaň se do přístavu a znič ho značená auta. Takže my půjdeme na to, tady si rovnou vezmu nějaký auto, třeba tohle, v tomhle myslím, že byl zabitý Thomas Angelo. Tak OK. A do prdele, jako nějaký zasranej amatér. Viděli pestrou škálu vybraných slov nyní. A jo. Tady zhruba značím. Sotva vlezu do auta, už to rozumím. Kudy? No tak to teda ne. Okay, já jsem myslel, že nás to právě navádí, ale už nás to takhle hezky navádí. Tak proč? Ne. Jinak mi to jede docela dobře, jako jednule, takže teda nevím, jak to je z vaší strany, no ale 60 fps. Sakra, to je rychle. Takže si myslím, že v pohodě. Jo, už tam teda skoro bude. Akorát se divím, proč nejedeme tamhle do roku. Jak si dělám, budu sám na sebe. No tak když jo, tak jo, nebudeme to nějak hodit, přeci jenom. Tady to DLC je docela, nebo DLC je docela... docela dobrý. Nebo mě teda aspoň... docela baví. Omluvte trošku můj hlas, protože přeci jenom jsem trochu nachlazený, ale když jsem teda slíbil, že toho 1. června natočím teda něco na Mafii, tak... to taky dodržím, že jo. Ale... tak umři už. Ale bouchačka. Lítací bouchačka. Výborně, kde je? Žijáku, kde seš? Víte co, máme zničit auto, tak já je rozmlátím a jdem pryč. Okay, tak je nádržel si tady předpokládám. A už jsou tady, už jsou tady. Zajímá mezi oči. A je po mě. Co to bylo?
Tak a my nyní teda zdrháme do té bezpečné zóny, tamhle se to ještě někde chilluje, už fakt nevím kde. A nemám náladu ho hledat. Ustup kousek, jo? Tak. A jdeme do Tak dokončíme to, pokračujem. Ano. Tak. $50. Nebudu teda něco spoilovat, jo, ale je tady něco pěkná židárna, jo. Já vám to hned ukážu, tak jdeme plně jeden další kusy. Nebo... Jinak říkal, každopádně by se byly pořád mě štve, že tady ty DLCčka jakože vyloženě neudělali v tom filmovém stylu, že to udělali v takovém tom arkádovém stylu. Zdoupadla mi pokud celou touto. Tak, tady už bude někde ten šamr. To by šlo, no, taky bychom si to auto mohli už někde opravit, ale jako se z toho naláčka. Opraví bez domů. Možná ti za to tak natankuje. Tak krádež auto šabrt pickup. Jeden z našich zákazníků si přeje Shabbert Pickup. Malá dodávka se skvěle hodí na pašování zboží do Empire Bay. Najdi a ukradni auto Shabbert Pickup a dovez ho do garáže. Jdeme na to. Teda ten Shabbert Pickup je teda kousek, jo? Doufám, že ti nevadí, když si to auto půjčím. Díky. Vadí. Tyve, já bych tu ještě chcípnul. Uj, jedem radši už. A máme to dovíst sem do garáže, tam, kde jsme zase rozmátili ty auta, takže má docela zajímavou logiku, jakože. Používám slova jakože, takže, a to je, takže, asi, nevím, nějak tak, no. Se na to soustředí. Dobrý, podívejte, jak se soustředí. Ty zmrde! Počkej, já... Nebudeme to tady nějak hrotit, protože tam hned jedou policajti. Úžasný. Oko! No, třeba. Já už se slouchat. Zblázním, protože tady jakože policajti řídí jak dementi. Představte si, že jedu a každý tady jede v protisměru, i policajti normálně. Představte si, no, podívej, co to je za debila. Spíš za debily, podívejte, no, oni tady všichni jezdí v protisměru. Nebo že bych já jel v protisměru? Nevím.
Každopádně. Já nevím, proč mám tu tendenci furt koukat na mapu, i když prostě si Empire Bay pamatuju na spamě. Nevím. Tak. Pokračovat. A teď? Podívejte, normálně bychom dostali 2000, jo, jenže prostě já jsem to trošku rozmlátila takový, jo. Ale podívejte, tak my za nějakou střílecí misi prostě dostaneme $50, ale za tohle dostaneme Mailand, takže asi tak. Já teď půjdu chvíli vykrádat obchody asi, když se vrhnu na ty zbraně, když tam ho musím zastřelit, bude to zase, já to znám. Rovnou si tam nahlídím i nějaké zbraně, víte co. Já taky už řídím jak naprostý hovado. Aha. Tak podívejte, co musíme dělat. Ta navigace je fakt ale totálně pošahaná. Tak já to budu celý takhle objíždět, jo, někam takhle. Na dálnici. Aby se dostal do zbraní, které jsou tady, jenom když pojedu rovně. Aha. To je zajímavá logika. Co tě zabít? Hele, policajti. Pronásledujeme podezřelého. Rozumím. Tak my si opět vezmeme auto, už máme 2 litry, takže pojedeme sem někam do autodílny, si trošku vylepšit a mě opravit. A pak bych to asi vykrát. Tady, zase zbraně, tady. Tady zbraně a nějak se dostaneme směr asi sem. Jenom si to sejvneme, já už... Teď dneska nechci načínat nějak ty mise, já se chci vydělat pořád nebalí. Pronásledujeme pachatele nehody. Rozumím. Jde tak pachatele nehody, ale... Zastavte auto a vylez. Tohle vás bude stát balík. No já to radši zaplatím. Jde tak balík, aha, jestli myslíte $50. Děkuju, balík, pane. Tak... Police. Vás tady nechci vidět. Už teda dost mizernou výplatu. Tak. Sedáme a jedeme. Sedáme a jedeme. Češtině. Každopádně bych hra, nebo aspoň já bych, natáčela ještě nějakou online hru. Dobrý ráno. Mně napadlo, že bych hrál třeba místo Shakes and Fidget, že bych hrál zase Hero Zero. Kdo neznáte, tak to máte... Můžeme ti to nastříkat, jak chceš, vyber si barvu. No, vyberu si barvu. Co vám tato barva říká? No jo.
No moment, my si to můžeme... My si to můžeme přelakovat i tohle, jo. Máme asi takovýhle auto. Jasně, vyber si design. Ale potřebuješ nový kola? Oh. Tak si vyber, kámo. A je to. Tak zase někdy pro všechny pěješ. Naše prachy prostě za auto. Proč ne, že jo? Ale já si to pojedu asi uklidit a sejmout, takže si tak. Nějakej ten obchod s těma a drama. Bože, nezdívat! Hej! Tenč! No to je z... Tak on mi urazí dveře, no to je totální... To je debil, ty vole. OK, tady lidi, máte důvod, proč v mafii je dobrý zavírat dveře od auta. OK. Uložíme si to a tímto bychom asi dnešní první díl Let's Play asi ukončili, takže já jsem čán pro tohle byla Mafia 2, konkrétně DLC Jimmyho Vendetta, takže se mějte a čus.